dalšího podcastu, o něhož vás vítá David Princel, nám bude horko, možná sem přiletí nějaký písek, ale věřím, že bude hlavně hodně veselo. Mým hostem je totiž Martin Macík, vítěz Dakaru 2024. Ahoj Martine. Já tě taky zdravím. Já jsem tě říct vítám, ale vlastně ty mě tady vítáš a já tě jenom zdravím. Krásný začátek, to jsi připravoval celý den. No, pořád. Dobře, ne, fakt to bylo dobrý, se mi líbilo, takový samý písek někde. Martine, co jsem neřekl, náš podcast se jmenuje Moje auto. Aha. Většina lidí přijede a ví, kde je jejich auto, ale u tebe to je asi dost těžký. Jaký je teď na jaře vlastně tvoje auto? To je pravda, mně se to v průběhu vlastně roku furt mění, ať už jsou to tréninkové auta v podobě Kanamu, což prostě je dneska side by side, s kterým můžeš jet přes cokoliv, ale nejde úplně na dakarský závodění, pak je to kamion, v kterým sedím vlastně na Dakaru a vůbec všeobecně moje kariéra se motá kolem kamionu, který stavíme. A teďka, když přijedu sem, tak je to vlastně Audina, s kterou jezdím. Úplně mě neposlnila, teda upřímně. Já si auto pronajímám, protože pro mě to je spotřební záležitost, to, s čím jezdím každý den. Uvidím, zda se to změní, ale teď jsem zase vytáhl už GPčko, miníka, co mám v garáži. Jsem si pořídil pro radost jako investice a už jsem s tím najezdil bůh ví kolik kilometrů, takže to asi moc nebude. Ale teď je to prostě takhle všední záležitost. No a už na čas to vyměnit. Teď po tom něčem koukám, říkám si, jako, že bych to vyměnil, tak uvidím za co. Nevím, ještě mi to nenapadlo. Přesto, když se řekne rok 2024 a Martin Macík, tak každého napadne, že tvoje auto musí být přece Čenda. Co takhle Čenda dělá, když už je jaro, kvetou kytky? Ale já díky tomu, že už závodím, kolik to je. Já jsem byl teďka na 12. Dakaru. Celkově od 13 let jsem tam kolem auta, respektive kolem kamionu. To bylo, když táta začal závodit. Tak člověk máš 20 let, po 21 letech, tak co s tím, že jo, jak s tím na to, takže ne, úplně nelpím, že bych vlastně s tím kamionem musel být od rána do večera. Dříve věc jsem jezdil 30 000 km ročně, dneska nejezdím 20, ale převážně jsou to závody a tréninky. Jinak ne, jinak Čenda je dneska momentálně v dílně, je umytej, připravený, tak jak dojel Dakar, tak je ready, je další závody. A teď momentálně vlastně vedeme veškeré jednání o tom, zda bude se prodávat, anebo ne, a zůstane nám. My jsme samozřejmě chtěli, aby nám zůstal, ale musíme nějakým způsobem plnit nějaké povinnosti sami vůči sobě, a to hlavně financování celé sezóny. Takže uvidíme, jak tohle dopadne a uvidíme, kde Čenda zůstane. Ale je to přece jenom vítězné auto, je v něčem jiný než předchozí kamiony? Jasně, je to vlastně, a teď jsme to počítali, je to evoluce číslo 3. Je to teda evoluce číslo 3 toho bonetového auta, to znamená, že má čumák před sebou. A my jsme začali vlastně s Karlem, s kterým jsem závodil. A pak jsme měli jednu chvilku Arnošta, respektive postavil se Inicias, to je projekt 2030. Taky to, co jezdí, taky jezdil za nás a dělá se elektrický. A teďka to byl Čenda. Co má novýho zásadně je kompletní podvozek, předělaný, nastavený. Odpružení kabiny, nějaký důležitý dodat. A pak bych řekl i rozložení váhy, ale hlavně to, že je novej. Ono, když jedeš s novým kamionem, to prostě chceš, nový auto, že jo. Ale dřívá věc mělo dětský nemoci hodně a to teďka už nemají ty kamiony. Ale každý rok máš něco novýho a je hlavně vyrobený náma, našima rukama, s naším týmem a tomu já hodně věřím, protože vlastně tenhle ten Dakar jsme vyhráli právě kvůli tomu. Martine, kategorie kamionu na Dakaru je jiná než osobáky, motorky, tam známe tovární týmy, u vás ne, čím to je? Tak já asi nedokážu odpovědět na to, čím to je, zase do takovýhle hloubky jsem se o to nějak nezajímal, i když se o kamionu kategorii zajímám hodně. A je potřeba se pojít do minulosti, ať už přišla první Iliaska česká, pak Tatra česká, pak se ukázal Kamaz, pak Pegas, nevím, jak se jmenoval, běloruský Mazy, teďka je nějaký nový Ural, takže spíš to je cestou na východ. Já si myslím, že to je hodně daný tím, že automobilky v Evropě vůbec jdou tou cestou toho zeleného, toho evropského, toho, co se snaží dělat, a toto závodění jde možná mimo jejich myšlenky. Ale zase na druhou stranu je tam právě ta privátní sféra, kde dneska, když už tam nejsou třeba ani ty kamazy, které tam byly, tak vlastně se to rozdávají privátní týmy vůči privátním týmům a v ten moment si myslím, že to dává i větší smysl pro fanouška, takže to je zajímavý, stejně jako poslední dva Dakary jsou. A to tak, že pro všechny, aspoň teda co mám z řad fanoušků a z řad třeba i médií a podobně, takže důvod přesný neznám, myslím si, že to je toto, myslím si, že to je samozřejmě investování peněz do marketingu v jiných sférách, protože přece jenom, když automobilka něco dělá v tom závodění, tak je to čistý marketingový účel. A v tomto ohledu těm automobilkám to neznačí, ono zase si jich vyjmenují, kolik jich tady je těch automobilek a co dělají. Jo, bylo tam ještě dodávna Iveco, ale to se jenom tvářilo, že tam je, ale nebylo tam. Bylo tam čistě jako v privátní sféře.
No, takže uvidíme, co přinese budoucnost, třeba se to změní, ale teď si úplně nemyslím, takže vznikají silný privátní týmy a troufám si říct, že dneska jsme ty z nich. Jaká je tam atmosféra bez těch Rusů, anebo tím, že jste privátní, jste na stejné úrovni a vy víte sami tam jako mezi tamama lepší, konkurenční, větší, jak to vypadá? Já si myslím, že všechno tohle, co jsi řekl. Já si myslím, že právě to, že vlastně před dvěma lety toto rozhodnutí přišlo, tak všichni takový to, o, co bude, co to, ale najednou bylo vidět, jak všichni ty kamionáci se víc smrskli, všichni začalo bavit, všichni začali zbrojit, prostě, jak teďka už mám možnost vyhrát. Jo? Ono to bylo jednoduché, vím si, že předtím jsme byli jedni z mála, kdo vůbec byl schopen s nima aspoň trošku držet krok, nebo se mezi ní někam vklínit. Když jsme dojeli čtvrtí, prostě z těch, že před námi už byl jenom jeden Bělorusák a dva Rusáci, tak v tenhle ten moment to bylo opravdu zajímavý a člověk hodně bojoval na té špici, ale věděl, že nemůže vyhrát. Prostě věděl, že nemůžeš vyhrát, protože tam to pravidla jsou jasně daný, máš 4 stejně rychlý auta, máš prostě 4 stejné posádky a máš vedení, který vlastně říká, co mají dělat a s rozpočtem o nuly někde jinde, než jsme my. Nereální konkurovat. A teď najednou odejdou a najednou jsou tam, je tam ta privátní sféra, mají zkušenosti, už ať už řidičský, nebo třeba vývojový, nebo jakýkoliv jiný. A v ten daný moment už najednou můžeš konkurovat. A když můžeš vyhrát nebo být v top 3, tak je to lepší, než být pátý a dál. Takže si myslím, že to jedině změnilo toto postavení. A vidím, že ty kamiony baví ty lidi, vidím i u nás, jak je stavíme, ať už biznisově, nebo právě na to závodění, ať už to jsou závodníci, nebo jak jim říkáme, gentleman drivers, tak opravdu obě tyhle ty kategorie jsou teďka na vzestupu a to je správně. Vy v tom autě sedíte tři, ale rozhodně ten tým je mnohem větší. Kolik tak lidí na ten Dakar s váma odjíždí od léta a stará se o to, abyste to dotáhli až ke zlatu? Suma sumáru v průběhu roku to bude 35 až 40 lidí, na Dakaru je nás třeba i 60. Když počítám všechny ty týmy, s kterými spolupracujeme, ty jejich posádky a podobně, a vždycky záleží, kolik máš závodních kamionů. Teď momentálně máme, no, měli jsme teďka na Dakaru 4 závodní kamiony, ve světě jich máme 8, teď 3 nový stavíme. Takže uvidíme, jak toto bude, jak se rozhodnou závodníci, zda budou závodit nebo ne. Mají vždycky nějaký deadline, kde nám musí říct, jestli jo nebo ne, protože my se na to musíme připravit, ať už z pohledu náhradních dílů, lidí a podobných. A ty lidi jsou docela dost důležití, to znamená technicky to připravit, ty auta, umět se na to připravit i mediálně dneska a potom teda vyjet do toho terénu a tam splnit ten úkol, který máš, a to samozřejmě být co nejlepší, mít bez problémů techniku a být co nejvíc vidět. Ty jsi vítěz, to znamená, měl jsi nejlepší auto, nebo máte všichni stejná auta z toho vašeho týmu? Jsem si naprosto jistý, že jsem měl nejlepší auto. To kvůli tomu prostě 50% úspěchu bylo auto, to je jasná věc. V čem bylo lepší než to stejné auto svého týmu, který měl parťák, druhý, třetí? Tak rád bych řekl, že to už je potom na řidičovi. Ale takhle, co se týče našeho týmu, tak úplně stejný auto, jako mám já, tak mají třeba Italové, ale oni nemají, jejich cíl není zvítězit, jejich cíl je závodit, užít si to a když přijde výsledek, tak je to jedině výhoda. Oni dojeli 7. Každému v té posádce bylo přes 60 let. Teď si vzali teda novýho navigátora, tomu asi 25. Párkrát se ztratil, nic extra, ale mladý, šikovný kluk, všechno. Ale ten chlap, který řídí, ten řídí obrovskou firmu v Itálii, to největší dopravce, který tady je. On tam jede jednou za rok, on jinak nesedí v tom kamionu. A dojel 7. A zase z 50%, protože měl auto, s kterým nic nebylo. On se vrátil, to auto je teďka ready, jede na Maroko, teďka vlastně pojede Maroko Desert Challenge. Nic se s ním nedělalo. Vyměnili se dvě zadní pera, aby nepraskly, protože to auto samozřejmě po námaze a stání může k tomu dojít, ale to jsou hejřivý položky v tom závodění, co děláme. Takže no, prostě jede dál. Takže oni měli stejné auto, ale to se nedá porovnávat. Když chceš závodit a když si chceš zajezdit, to je právě to gentleman drivers a ten professional racing, když to řeknu by. Vypadá to všechno letos hrozně hladce na tom Dakaru. Byla nějaká chvíle, kdy vám bylo přeci jenom ouvej? Od prvního dne. Ne, Dakar je tady v tom prostě hrozně náročný od samého začátku. To množství kilometrů, když si vím, že průměrně jeden denně 800 kilometrů, 400 závodních, 450 závodních. Až pak, když prostě jsme ztratili nějaký 2 body, 30 minut, ztráceli jsme 45 minut na první místo, už po čtvrtý etapě. Pátá etapa, šup, všechno se změnilo, ztráceli jsme jenom 10-15 minut na prvního. Šestá etapa, šup, vedli jsme o hodinu a půl před všema prostě. Pak tu jsme v půlce,
pokaždý se něco podělá v druhé půlce. Teď co s tím budeme dělat? Sedmá etapa, šup, vítězství, osmá, devátá, desátá, furt samý druhý flag, už jsme vedli furt 2 hodiny. Nechceš říct v tom týmu, nechceš říct jako, hele, to je v pohodě, už 2 hodiny to vyhrajeme. Protože tam se něco stane a 2 hodiny jsou takhle šup pryč a vůbec to nemáš. Takže tady je to jako otázkou, ale ta první půlka byla náročná. Ta první půlka byla na psychiku náročná v tom, že jsme furt doháněli, furt jsme si říkali, co, kdy, jak, kdyby a náročný terén, Fantic Water. A pak ta druhá půlka, vedeš o takovýhle parník a ta psychika to udržet. Nezávodit, ale ještě furt závodit rychle. Neudělat chybu, ale zároveň je rychle a to prostě většinou nejde dohromady v závodění. Takže bylo to náročné. Vy jste vlastně ten hlavní náskok udělali v té dvoudenní etapě. Což je celku novinka Dakaru, kdy ostatní, vlastně všichni i ty bohatí lidi z osobáků spí ve stanech. Jak se ti zamlouvá tady tohleto komunitní prostředí? Hrozně se mi to líbilo, doufám, že to bude i v dalších letech. Spoustu lidí si stěžovalo v kamionové kategorii, obzvlášť. A já se snažím jim říkat, a to samozřejmě zatím ne osobně, ale když se s někým vidím, tak se o tom bavím, protože toto by pro mě Dakar měl být. To je to, co jsme říkali i na začátku. Prostě měl by být extrémní, měl by být opravdu ten závod těch závodů v tom offroadu. A bez tohohle to nejde. A to, že spíš venku pod stanem, to už je to nejmenší, respektive na to musí být připravený. No tak chceš je Dakar, za Dakar vyhráváš Beduína, z toho vyšla myšlenka, kdy vlastně Thierry chtěl, řekněme, se dostat přes Saharu s prvníma závodníkama, s kterýma tam jeli už tenkrát. A to prostě, myslím, že ta myšlenka by tam měla zůstat. My jsme říkali, nebo já jsem říkal na začátku, že sem přijde i písek. Pojďme k tomu písku. Dostává se opravdu úplně všude? Úplně. Máš ho prostě všude. Takhle ty sám to neřešíš, protože sedíš v kabině, ale jinak jako v tom autě je to nejhorší. Jako z technického pohledu všude. To máš nové opískovaný celý podvozek, dostane se všude, ničí ti brzdy, prostě samozřejmě do chladiče podobně. Výhoda je, že má strukturu tvrdou, to znamená, že ti se většinou vysype a jenom někde zůstává. To si zvyklej, máš to všude prostě. Máš už teď v hlavě Dakar 2025? Nosíš to sebou už takhle od jara? Ano i ne. Snažím se spíš okrajově, ale vzhledem k tomu, že mě Dakar doprovází i v biznisové sféře, a to bych byl asi špatný biznismen, kdybych nepřemýšlel co dopředu minimálně 5 let a neměl nějakou vizi, tak bych tady asi dlouho nevydržel, nebo by jsme tady dlouho nevydrželi. A takže přemýšlím, ale spíš jenom z tohohle pohledu, zatím, že bych se připravoval na to nějak fyzicky extrémně, to vůbec ne. Teďka odjíždíme vlastně, nebo jedeme závody Marocco Desert Challenge, kde budu čistě se svojí produkcí, nikoli v závodním autě, ale zároveň taky jako doprovod právě pro naše zákazníky. To je vlastně amatérská soutěž, velmi náročná, dlouhá. Já pojedu Marocco až na podzim, vlastně aby to bylo blíž k Dakaru, jako ideální trénink. A vlastně hned, jak se vrátíme teďka z tohohle Maroka dubnovýho, tak pojedeme do Tuniska a tam už jedeme testovat. A tam už budeme mít Chengdu s vylepšenýma věcma, tam ho budeme zkoušet, uvidíme samozřejmě něco a jak. A následně bychom měli dostavit nový kamion a ideálně být ve Španělsku na rally, kde už budeme testovat nový kamion. A to už samozřejmě všechno jde k tomu Dakaru, to už prostě všechno běží. Jo. To už, tam už ani nepřemýšlíš, ale je to automatika, prostě všechno k tomu Dakaru. Tenhle podcast se jmenuje Moje auto, jak jsme se dotkli, tak pojďme k tvým vlastně autům. Pamatuj si, jaké bylo tvoje první auto, ať už jako kluk, jasný, že jsi řídil na poli nebo... ne, tak takhle. Táta mi půjčil všechno. Základ byl pro tátu, a to jsem dneska pochopil a vím proč, prostě řiď s co nejvíc autama, různý motorizace, manuálem, samozřejmě automatem, to dřív tolik nebylo, ale bylo a tak dále a tak dále. Pamatuju si první automat, když jsem řídil, tak jsem nevěděl, co klasicky mám dělat s druhou nohou a taky jsem si rozbil tu hlavu o ten volant, ale to prostě všechno tak nějak prošlo, já jsem řídil fakt všechno, co táta měl, ale svoje první auto, s kterým jsem jezdil, byla Škoda Fabia 1.9 SDI s polepem naší firmy, bylo to super. Diesely z malých aut úplně zmizely, je to dobře nebo špatně? Já tady v té myšlence nevím, já se v tom asi nezaobírám úplně, takže nejsem úplně vyloženě petrolhead, že bych jako říkal, to nesmí být a tak dále. Jde spíš o to, že zatím by nemělo být politické rozhodnutí, mělo by to být rozhodnutí člověka, co chce a co nechce. Co se týče tohodle, ale v těch úplně mini autech asi úplně nedávají smysl, je to čistě z toho důvodu, že ten diesel prostě není na krátké vzdálenosti, nastartovat, popostrčit a vypnout, to prostě není ten motor na to. A pak nastávají jiný problémy, když to řeknou toho auta, a to není zdravý pro ty auta. Takže za mě asi v pohodě, ale spíš jde o to, co s tím autem budu dělat a podle toho budu řešit, jestli to bude benzín nebo nafta, i když dneska už se to taky tolik neřeší.
Je nějaký auto, tvoje auto, na který vzpomínáš, ať už jsi s ním měl velkou příhodu, nebo prostě bylo jiný než ostatní? Těch bylo. Ne, určitě to bylo vlastně moje první, jako vyloženě moje auto. Protože ta fábka byla jako firmní. Já jsem potom, táta za mnou přišel, pamatuju si, to jsem byl s operací křížových vazů, myslím. A tam tenkrát přišel, že jsem měl vybrat auto. A vlastně vymusí ho na firmu, bude se splácet a já vlastně v té firmě budu pracovat a to si jakoby budu vydělávat, když to řeknu jako ta myšlenka. A to táta vymyslel velmi dobře, já jsem si vybral tenkrát Mazdu 3. Chtěl jsem MPSO, ale tenkrát za prvý to nešlo sehnat a za druhý už to byla cenová kategorie jinde. Tady jsem měl tu Mazdu, tenkrát jsem 2-litrový benzín nebo 2.2 nebo něco takového v tom bylo. No jelo to jako solidně, mělo to asi 240 koní nebo 220 koní. Tak to bylo první auto, dokud jsem ho nedostřelil. No. To jsem trefil srnku v 11 večer s mojí dneska stávající ženou a pamatuju si to teďka před barákem, když jsme se vraceli v 11 večer, mi vyběhla srnka, kde jsem jí fakt nečekal a napálil jsem jí na komoru a ta šla přes střechu, tam mi dala do střechy a všechno, no auto bylo v šoudu samozřejmě, opravoval si 240 tisíc, skoro totálka a tak jsme to opravili a pak jsem ho vyslal do světa. Takhle to si pamatuju. Červená byla, krásná. Tak Mazda je pořád dneska červená a pořád má velký atmosférický motory, skoro jako poslední značka. Jinak se ty auta dost mění. Co jsou u tebe třeba za tu dobu, co řídíš, jakoby největší změny, které se udály? Za mě je to čistě to, že se vlastně snaží vyrábět auta, které dělají všechno za nás, aby my jsme nemuseli už vůbec řídit. A řekněme, že nás to pohodlní a to si myslím, že je krok dozadu. A to si moc lidí neuvědomuje, protože vlastně říkáme, OK, řídit dneska může úplně každý, což na silnicích vidíte, že ta, řekněme, práce a to, co ten člověk musí udělat pro to, aby mohl řídit, už není tak náročná jako za nás. Kdy já jsem měl fakt jako nervy, abych to vůbec udělal, což jako jízdy, ty jsou v pohodě, ale i ty technické věci, bavíme se o těch ty otázky, pak byly i technické otázky, to už dneska třeba vůbec není, jsem zjistil, jo, takovéhle věci, tak já jsem si dělal papíry ještě na autobus, i na traktor, i na všechno, dneska mám úplně všechno, tak jsem viděl, jak se to měnilo a no a potom, když vidím, co prostě jezdí, tak to je špatně. Je tady možný, že z té nové generace, která teď bude si dělat řidičáky, už nevzejde tolik závodníků ani, protože je pro ně důležitější, jak funguje telefon v autě, propojení a berou to jako spíš stroj než auták? Ale já myslím, že jo. Asi jich nebude tolik. Ale myslím si, že jo, právě kvůli tomu, že teď se to právě jako rozděluje hodně. Jo, dřív to nikdo moc jako nerozděloval, jako jo, a ty si ten a ty si ten, ale teďka se ten svět hodně rozděluje, že jo, teď jsou ty, co mají rádi tu elektriku, ty co mají to autonomní dneska řízení, pak samozřejmě, když ne elektriku, tak něco jiného, protože elektrika je na hovno, tak hlavně mít něco jiného. Jo, a potom jsou vyloženě ty petrolheadi, kteří zase chtějí, takže myslím si, že se to hodně diverzifikuje a myslím si, že tam se právě najdou ty lidi, kteří se k tomu budou vracet a budou chtít právě ten pořádný motor, prostě, který bude mít ten zvuk a to už vůbec nebude k sehnání a paradoxně si budeme říkat, kde je seženem a jaká značka to ještě bude vyrábět, aby tam někde to dostalo do toho trhu. Kdy vlastně se to u tebe rozhodlo, že budeš závodník? Najdeš takovou chvíli ve svém životě? No, záleží, kdy to rozhodl táta, jo, ale ne. Já jsem na tím nikdy nepřemýšlel. Já jsem závodil na motorce od malá, takže já jsem to měl tak nějak v sobě, bavilo mě to. Já jsem hrál basket závodně, všechny sporty, co jsem mohl, jsem dělal na škole, dělal, takže se mě sport tak nějak provázel. A pak jsem začal málo jezdit až do té doby, když jsem začal navigátora dělat, vlastně já jsem 2 roky jel jako navigátor. A po těch 2 letech jako navigátor jsem si řekl, hele, už druhý rok, už mi to fakt bolelo, už jsem nechtěl prostě se vedle někoho jiného, chtěl jsem závodit. Táta mi tu možnost dal a šel jsem závodit a dneska tady sedíme. Takže bylo to spíš přirozený, než abych si řekl, teďka nějaký ten rok tak a bude ze mě ten slavný závodník. To jsem vůbec v sobě neměl. Ty znáš řízení jako jeden z mála z mnoha jako úhlu pohledu, jednak jdeš prostě tu kudlu v tom písku, skoky, tvrdý sedačky, pak si sedneš dobře Audinou, kterou si dneska přijel. Co tě na řízení baví nejvíc? Kdybys to spojil dohromady, celou svoji kariéru za volantem. Já si asi myslím, že to je za prvý to, že to mám pod kontrolou, to, že vlastně jako řidič můžu kontrolovat to, co dělám a jsem takzvaně ve svým, v tom svým pokojíčku, v tom svým autě a já si rozhoduju za to, co se bude dít a v určitý moment mi to přináší radost a radost to, že možná ty možnosti, které mám za volantem, to, že jedu po té silnici, to, že
můžu jít pomalu, můžu jít rychle, můžu právě vytvářet to, co sám budu chtít, ale jsem sám sobě pánem a to já potřebuju v životě. A tohle to vidím, že je něco, co když si dneska sednu do toho auta a seberu se tady z Prahy, kdy mám poslední meeting do 9 do večera, sednu si a jedu domů, tak si v klidu telefonuju a handfree samozřejmě, to potřebuji nutně auto mělo, jo, jsme zpátky u toho, co tam bylo. Tak jedu telefonu, ale já si užiju to řízení. Já si prostě jedu, já si tam odpočinu. Lidi si neodpočinu za volantem. Já si odpočinu za volantem a v klidu prostě si dojedu domů a užiju si to. Užiju si to řízení, i když denně jezdím Prahu tam a na zpátek. Dá se už odhadnout, kolik ty si vlastně najezdil kilometrů za svůj život? Už jsme to řešili několikrát u mě doma a myslím si, že už budu určitě k milionu. Tak je to jednoduchý, je mi 18, když jsem začal závodit. Dneska teda, pokud se nepletu, tak to je 10 plus 6, tak to je 16 let. Něco málo přes 16, tak už to bude 17 let. A počítám, že průměrně každý ten rok jsem najezdil určitě kolem takových, dneska průměr 30 až 40 tisíc kilometrů určitě. Takže když to člověk vynásobí, tak by měl být už milion, už přes milion. Ale samozřejmě s různorodou technikou, to je taky strašně důležitý dodat a to je hrozně důležitý na to, aby člověk uměl řídit. Jaký nejšílenější stroj jsi řídil? Traktor. ne, teď mě to znamená, pan dobře jsem tenkrát jel s traktorem rally, jsem dělal takovou akci a byla to hrozná sranda a upřímně, když jsem měl v těch, asi myslím, že to bylo 51, víc to nejelo, ale nešlo s tím prostě nikam, to nemělo žádný tlumení. A pamatuju, že jsem měl vejít mezi balíky slámy, to bylo jako rally, že jsem s ní jel a fakt to jako byla první úvodní zkouška do rally a tam byly ty tři balíky slámy a jak prostě s autem uděláš jenom, tak tam seš, ale s tím traktorem musíš udělat asi 8 otáček na jednu a pak 8 na druhou a já tam přiletěl v tom pade a chtěl jsem to tam poslat. Málo jsme se tam vyklopili, byla hrozná sranda. Celkově fanoušci to shledali jako za pozitivní, tak to bylo asi to, ale jinak samozřejmě spoustu jiných strojů. To bylo rally traktoru přímo? Ne, to bylo vyloženě rally, myslím, že Šumava, Klatovy, něco, jak se jmenuje, fakt no, je taková rally a domluvili jsme se tenkrát s výrobcem traktoru, vlastně Valtra, tak jsme se domluvili, že uděláme takovou akci, oni tam přišli, že chtěli, že bych prostě já jel s traktorem vlastně rally a já jsem řekl, hele, jestli, tak to pojmem prostě po našem a tak jsme to pojmili po našem, kluci do toho šli, věřili tomu, byl jsem za to hrozně rád. Obrandovali jsme tak závodní auto, normálně jsem si dal tréninky s tím, normálně jsem si to tam dojel vyzkoušet, všechno udělali jsme k tomu promo, udělali jsme super videa, prostě bylo to boží a proto si na to i rád vzpomínám. Říkal jsi, že jsi sám sobě rád pánem, pustíš ty vůbec někdy někoho zavolat? Ne. Nikdy tě nikdo nevez? Někdy musím, jako moje žena mě vozí občas, samozřejmě teda. Jestli je někdo na této planetě, kdo to, jako, to tomu rozumí fakt jako víc než já a může mi říkat, co mám dělat za volantem, tak je to moje žena, takže ji radši nechám řídit a musím teda držet pusu, co dělám. Mám takový pocit, že občas lížu ten pangate jako častěji, než bych měl, ale prý to má pod kontrolou, takže já jí věřím a jak se říká, držíte to a krok. Řídila kamion někdy? Ne. A vůbec nemá ani ty ambice. Vůbec jako, tam vůbec nejsou ambice. Já jsem jí donutil, aby si udělal papíry na kamion. Dá na kamion, na auto. Ten tvůj kamion může vjet normálně na naše silnice? Chová se jako běžný auto? Nebo je to fakt jen tý pouště? Řekl bych, že se chová lépe než normální auto. Už dneska. Ale jinak na silnici může. V rámci České republiky pouze z důvodu právě závodů uzavřených, protože má R-kový čísla. V zahraničí se může normálně pohybovat po silnici, protože procházíme STK, který je samozřejmě jiné, to znamená, máme jiné podmínky, vzhledem k tomu, že máme R-kový čísla a vychází vlastně ze zákona, který tady u nás je, musíme každý rok procházet touto kontrolou, takže jsme fakt hlídaný a musíme splňovat všechno, ať už minimálně to svícení, brzdění a tak dále, aby opravdu to auto bylo schopné jezdit. Ty říkáš, že za volantem vlastně odpočíváš, ale jsou místa, nějaký trasy, které si jdeš fakt užít a seš rád, že seš na té silnici, nějaký svý oblíbený? Jo, já jich mám hodně oblíbených vlastně mezi Selčanem a Prahou. To je moje nejčastější trasa, kterou jezdím. A tam máme výhodu, že tam vlastně máme Slapy, jo, tam máme kolem Vltavy všechno, takže všude jsou ty uličky v těch lesíčkách a dá se jet ať už na Mníšek, dá se jet na Dobříž, dá se jet vlastně zadem přes jako kolem Vltavy a tam prostě to jsou náhradní cestičky, ale samozřejmě musíš trefit, když tam nikdo není.
Takže buď to musí být hodně brzy ráno, nebo jezdím večer pozdě domů, nebo občas o víkendech, když jedeme, tak se mi to poštěstí, což většinou jezdím s mojí ženou, takže to si vyslechnu, ale já si to užiju, takže dobrý. Ale samozřejmě tam člověk nemusí jet ani mimo pravidla, mimo rychlosti a krásně si to užije, když máš auto třeba, s kterým můžeš, tak je to nádherný, ale teďka po zimě trošku jako tam chybí asfalt občas, tak si musí být člověk dávat. Máme ty silnice o tolik horší než třeba Němci, Rakušáci? Blbě se mi to soudí. Pokud mám posuzovat dálnice, tak je to boj. Je to boj, který samozřejmě trošičku s větrnýma mlýnama, protože znám i ten pohled z druhé strany. A kdy jsem dělal a i teďka vlastně znova budu aktivovat projekt Respect Road, a kde řešíme ohleduplnost řidičů, kamionáky na dálnicích a tak dále. A takže vím, jaký to je třeba vybudovat dálnici, jak dlouho musí čekat na nějaké povolení, co všechno se musí koho ptát, kdy můžu začít kopnout, kdo co rozhoduje a tak dále. No, hrozný. A člověk by to nechtěl vůbec dělat, ale musí. No a na té druhé straně pak jsou okresky a ty já nedokážu vůbec soudit z jiných zemí. Já můžu soudit, že závodím v zemích muslimských, anebo, a což teda jsou jak africký, tak Blízký východ. A to jako, jestli si myslíme, že tady mumraj na silnicích, tak tam je to ještě určitě horší. A v ten moment si vždycky říkám, tady to je v pohodě, tady si dá člověk jako klid, tady ho okrát naštve pár lidí v Praze, ale jinak je to cajk. Ale ty silnice bohužel, no, tak máme nevýhodu prostě zima, léto. To je prostě hrozná nevýhoda. Máme tady fakt tu zimu a ta zima ničí ty silnice. A bohužel se tady tak nějak mi přijde nelpí. Vždycky ta daná část, já nechci zabíhat do politiky, ale vždycky vyhraje to volební období a teď v tom volebním období hlavně udělat něco pro ty lidi, co se jim tam to, nabrat si to, co potřebuju a už vím, že mě pak nezvolej, tak jdu dál. A není tady žádný dlouhodobý plán, něco, co by prostě dávalo nějak jako smysl, samozřejmě s dálnicema je, ale trvá to tak, jak to trvá. No a když ty okresky, je strašně vidět, kdy se o to někdo stará, kdo to v tom kraji prostě někdo dělá. Tak jedeš a najednou přijdeš ta značka, změna kraje a silnice, ty normálně, a cip a jedeš tam prostě, úplně nádhera, všechno. Teď myslím si, jak do Písku, tak tam to někde bylo. To bylo fakt to bylo hezký. A takže jde to, když člověk chce. Přece jenom platíme ty daně za něco. No tak my, že jsou samozřejmě řidiči, chceme ty silnice, jo, logicky. No ale pak zase spoustu jiných lidí chce něco jiného a proto to je nekonečný boj. Čím dál víc tady objevují různí asistenti v autech, ale taky začínají lítat tam dáma drony, policie začíná používat, nebudeme až moc strážení podle tebe? Budem. A je zbytečně to, jak jsme se bavili. Prostě vlastně auta jdou směrem a vůbec technologie jde směrem, takže prostě my to vlastně nebudeme ovládat vůbec a budou nás někdo ovládat. Já se toho naštěstí nedožiju, ale možná moje děti už asi ano. Protože se říká, že auto je hlavně svoboda, pro toho má tak. Většina chlapů rádo, takže... Ptal ses mě na to. Proč mě to tak baví a to je přesně ono, jsem svým vlastním pánem, mám tu svobodu a to bohužel potom už nebude. A jako společnosti teda ztrácíme? Myslím si, že určitě. Když se podíváme 10 let dopředu, ano, co bude Martin Macík v té době dělat? Bude stále jezdit na Dakaru v kamionu? Já si myslím, že stále budu jezdit na Dakaru, ale nevím, jestli jako závodník. Já si myslím, že už asi ne, že mi to zdraví třeba nedovolí, nebo už mě to nebude bavit třeba. Ale je možný, že se tam objevím s jinou disciplínou, to znamená v jiné kategorii. Ale myslím, že kolem Dakaru se motat budu. Chci, aby stále jeden technologie stavilo kamiony, aby jsme v tomto směru pokračovali, protože máme před sebou, vlastně jsme tak trošku na začátku, se dá říct, i když už máme za sebou 23 let, tak teďka víme, jak to posunout dál, kam se dostat. Protože země je velká a my jsme Čech, z relativně maličký zemičky a dokážeme velké věci, takže v tomto směru se chci pohybovat. Celkově i to, co já jinak dělám, tak se mi taky pohybuje kolem Dakaru, takže myslím, že se tam motat budu. Ale jinak doufám, že budu zdravý, to je důležitý a že budu mít šťastnou rodinu, jako dneska mám. Takže nechme se překvapit, kde za 10 let budeme, ale vizi mám, to jsme se bavili na začátku. 10 let už je docela dost, tam zatím ještě to neumím tady s tím pracovat, ale s 5-7 lety asi jo. A láká tě se svít závodně i jinde než na Písku? Láká, jenom ten čas prostě není. Nebo není, ale já bych se musel udělat. Teď si říkám, že jsem v rozkvětu největším v tom, co dělám a to je podnikání a vůbec práce, kterou dělám. A chci se tomu věnovat. A k tomu závodění na této úrovni, v který dneska pracujeme a v který jezdím, tak to ti sebere prostě už veškerý čas. A který máš, ještě kor teďka, když jsme vyhráli, tak je to fakt náročný v rámci času. Ale
nechme se překvapit, jestli něco bude, já chci jít na okruhy, chci si to vyzkoušet, chci se naučit to minimálně, i když jedeš rovně, brzdíš, přidáváš, já vím, že to jako nechci nikoho urazit teďka vůbec, ale prostě pro mě jako z offroadu, kdy já musím řešit spoustu těch věmů, který tam jdou a dneska ten offroad přechází už opravdu do velmi rychlé fáze závodění, tak se nechám překvapit, ale všechno, chtěl jsem i jít za klukama tady z Čech, kdo umí driftovat, chtěl jsem mě naučili driftovat, chtěl jsem spoustu takovýchhle různých jiných odvětví vyzkoušet. Samozřejmě bych si chtěl sednout do F1, do VRCčkovýho auta, prostě si do toho sednout a zajezdit si, tak prostě baví mě volant, baví mě kola, to je jasná věc. A co když ten volant bude třeba na nějakým pořádným stroji na moře? Láká tě i voda a vzduch? Vzduch ne, mě přijde, že to není pod kontrolou. I když mě fascinují letadla, fascinuje mě vesmír, vidím kolem toho úplně všechno, prostě klobouk dolů, co dělají a snaží se do nás dostat prostě dál, to mě fakt fascinuje. A normálně bych tam i sám chtěl jako letět podívat. A co se týče vody, to mě nějak moc ještě neláká. Jako mám rád loď, rád si na ní vlezu, někam dojedu, ať už v nějaký sport nebo jenom rekreace. Souhlas, to je nádherný, dokonce můj táta má papíry, my jsme jezdili na plachetnici každý rok prostě na dovolenou. Je to super, doporučil bych každému prostě tohle takhle jezdit, ale že by mě to nějak lákalo, to se říct nedá. Martina, já ti děkuju za moc pěkný povídání a hlavně za to, že si přivez tu největší sošku Beruňu do Česka. Škoda, jestli ji nepřivez sem. Když se nám to povede zase za rok potkat se tady jako s vítězem Dakar 25, tak to bude asi to nejhezčí, co by se mohlo nám stát. Já ti moc děkuju za pozvání, za to, že jsem tady mohl být a myslím, že to tady představit toho Beduína, takhle tady přede mnou, takhle přibližně velký je, takhle velký je. Krásný, tak já ho zkusím někdy přivést příště. To byl Martin Macík a podcast Za volantem s Davidem Šprinclem.